Ahoj, já jsem Nicole, závodně lyžuji, moje disciplína je ski cross a na operaci očí jsem se rozhodla jít letos na jaře před sezónou. A tím důvodem bylo, že kontaktní čočky už mě poměrně omezovaly v tom, že mi třeba vypadávaly, občas mě dřely oči, musela jsem si dávat pozor, abych nedostala žádnou infekci, protože v tu chvíli bych vlastně vůbec nemohla nastoupit na start, protože bez kontaktních čoček jsem nebyla v podstatě schopná závodit. Definitivně jsem se vlastně rozhodla loni, když jsem byla na soustředění ve Španělsku, byli jsme surfovat a oceán mi několikrát ty čočky vyplavil, takže jsem se sotva dostávala na břeh, pak jsem na břehu nemohla najít, kde mám věci a prakticky po slepu jsem se dostávala někam do obchodu pro nové čočky. Takže to jsem si říkala, že už takový situace zažívat nechci, navíc se mi to několikrát stalo i na lyžích, že mi ta čočka vypadla a to v trati může být hodně nebezpečný. Pořád jsem si to představovala tak, že to bude hrozně časový omezení. Protože potom nějakou dobu nebudu moc sportovat, budu se muset šetřit, nebudu moc do posilovny, což jako v mém časovém horizontu je poměrně náročný v tom, jak trénuju a závodím. Byla jsem překvapená, že v mém časovém programu mi to zabralo v podstatě jenom pár dní, ve chvíli, kdy jsem měla volno. A už nějaký třetí den jsem byla schopná jít na lehký trénink. Ještě před tou operací jsem se docela bála, jak vlastně ten zákrok bude vypadat. Od různých známých jsem tak jako poslouchala, že na to člověk kouká a že to je nepříjemný a že to pálí a bolí a představa, že mi někdo šahá do oka a vlastně je to zaživa, nejsem umrtvená, já jsem na pár operacích už byla, ale tam mě vždycky uspali a bylo to dělejte si se mnou, co chcete. A když jsem vlastně pak přišla na ten operační den, tak to byla jediná trochu obava, kterou jsem měla, ale pak jsem si říkala, že vlastně to zvládlo spoustu lidí přede mnou a evidentně to je v pořádku, když další lidi chodí na tu operaci, takže jsem se snažila se toho nebát a poslouchala jsem pokyny, který jsem dostávala od lékařů a od sestřiček a ve výsledku to bylo úplně v pohodě. Samotný ten průběh operace byl takový, že jsem sem první den přišla, vzali si mě sestřičky, udělali mi vyšetření, pak si mě vzal pan doktor, ten mě ještě to přeměřil, takže ta kontrola těch očí byla opravdu velmi důkladná, asi žádnou podobnou jsem nikdy neměla, ale bylo mi potvrzeno, že mám oči a vadu vhodnou k té operaci. Druhý den jsem vlastně přišla a už si mě tady rovnou znova se mě překontrolovali, přeměřili, rozkapali a tím mi vlastně ty oči umrtvily, chvilku jsem musela odpočívat, než ta anestezie začala působit. Pak si mě pan doktor vzal na operační sál a tím, že jsem byla trochu rozkapaná a ještě jsem neviděla, tak jsem to moc nevnímala a při tom samotném zákroku jsem cítila, že mi s tím okem něco dělají a trochu jsem viděla i periferně, ale nebylo to bolest, bylo to jenom, že jsem to cítila. A pak vlastně jsem byla překvapená, jak v podstatě strašně rychle to proběhlo. Že jsem čekala, že na tom sále, i když jsem to věděla předem, jak dlouho to bude, tak i tak jsem říkala, aha, to už je hotový, tak dobrý, tak vidím, tak můžu jít. Pak teda nepříjemná byla ta fáze, kdy mě přestala působit anestezie, musela jsem to rozkapávat a tak ty 3 hodinky mě to pálilo, byla jsem hodně citlivá na světlo, na jakýkoliv třeba vítr nebo prostě takový ty cokoliv vnější věmy. Ale po 3 hodinách, kdy jsem si vzala i prášek na bolest, tak najednou bylo všecko pryč, bylo mi příjemně, šla jsem úplně normálně spát a ráno jsem se probudila, viděla jsem. Takže došla jsem znova na kontrolu, pan doktor mě překontroloval, řekl mi, že mám vlastně čistou nulu. A jsem to sama viděla, že najednou vidím úplně prostě všechno, že to je v pořádku a mohla jsem jít domů a už jsem jako se zapojila úplně do běžného života, takže to bylo bezva. Lidem, kteří se rozhodují jít na operaci, tak určitě doporučuji jít co nejdřív, protože ten komfort je neporovnatelný s tím, když člověk nevidí a určitě se nemají čeho bát. Já sama bych šla mnohem dřív, když bych to věděla.